Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás u dalšího dílu seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. Dnes si povíme něco o stíhači tanků německého 7. týru Sturerovi Emilovi. A ještě než se dáme na technická data, povíme si něco k historii tohoto tanku. Takže jedná se o experimentální stíhač tanků, který byl vyvinut na podvozku vlastně těžkého VK-30.01H a vyrobeny byly pouze dvě vozidla. Obě bojovaly tedy na východní frontě, no a Sturer Emil to vlastně se tomuto stíhači tanku říkalo kvůli tomu, protože byly u něj obvykle časté poruchy, takže Sturer Emil neboli tvrdohlavý Emil. No a když se podíváme rovnou na ten tank a než se s ním blíže seznámíme, tak vidíte otevřená korba. To znamená hned několik věcí. Za prvé, pro artilerie jste bombónek, na jednu ránu není vůbec problém, případně vás podsuchají tak, že vám zbyde 10 HPček. Za další nedáte na tento stíhač tanku ventilaci. A jste papír. Takže skutečně půjdeme se podívat na ty čísla, aby jsme nemluvili jen tak do větru. Co se týče ještě stromu toho zkoumaného, tak všimněte si, jde to přes ty Mardry, Nashorn a právě pak je Sturer Emil, pak Borsig a všechny ty Waffentraktory až tedy na Waffenträgera. Tak. Dobrá. Co se týče výdrže 850 HPček. Dále hmotnost. Ta není nějak nízká, skoro 40 tun. No a bohužel na výkon motoru 310 koní to je bída, protože máte maximálku 25 km za hodinu, když si to srovnáte s Nashornem, tak vidíte to, že vám značně klesla rychlost. U Nashorna je to 40 km. Ten stíhač tanku je opravdu v tomhletom velmi solidní Nashorn. Takže už tu rána milá, připravte se na menší rychlost, a to ještě nemluvím o tom, když máte horší pásy a nebo základní pásy, základní motor, tak je to úplně totální šnek. No, jinak rychlost otáčení je o něco vyšší než u Nashorna, tam problém není. Ale když to srovnáte, vidíte to, výkon motoru sice u Nashorna 250, ale ta hmotnost je značně nižší. To je více než o třetinu, o nějakých 14-15 tun je tady ten cvalík těžší. Takže skutečně pohyblivost nezdobí tento tank. No a pancíř, sice je to víc než u Nashorna, ale vy budete jezdit, protože máte sedmičkové TDčko, vy budete jezdit proti týrům 8 a 9 úplně běžně, no a pro ty jste úplný bombonek, když vás spotnou, neexistuje možnost, že byste něco odrazili, na to rovnou zapomeňte. Dobrá, ještě se podíváme na dohled, ten je solidní 400 metrů, z binokuláry vidíte 500, na sedmičku to je slušné, byť u Nashorna to bylo 390, tam je skutečně radost s tím stíhačem tanku hrát. No, a když se podíváme rovnou na technické vybavení, tak rádio, jasně, že si dáte
to osmičkové, dosah 700 metrů. Motor, tam už to taková nádhera není, protože vy máte základní s výkonem 300 koní a ten lepší s výkonem 310, no není se co divit, je to pětkový motor a je to skutečně bída, ale i tak si jej doporučuji vyzkoumat, protože každý koník navíc se vám bude hodit, když se vůbec budete potřebovat dostat do nějaké pozice na to, že byste někoho naháněli, no to vůbec neexistuje. No a co se týče pásů, tak tam si zvýšíte maximální nosnost o něco otáčení, ale nic moc. No ale zaměřme se na děla. Protože dělo to je základ každého TD. A co vy tady máte? Vy tady máte, obě dvě děla jsou tedy pouze děla pro Šturera Emila. Vidíte, jenom jediný tank, právě Emil má tyto kanony. No a vy začínáte s touhle 18, respektive 105, 105 mm a podívejte se na ty hodnoty. Rychlost střelby, dejme tomu, ale průměrná průbojnost, prostě penetrace 169 se základní municí, když vyjezdíte proti týrům 8 a 9, samozřejmě i proti sedmičkám, ale hodně proti týrům 8 a 9, průměrné poškození 300, dejme tomu, že s tou rychlostí střelby, dejme tomu, ale 169 penetrace, skutečně vy potřebujete sobě stíhač tanků, navíc bez otočné věže, dávat ty tanky ze předu, respektive penetrovat je ze předu. A to skutečně s tímto dělem, bez goldů, je velmi obtížné. Velmi obtížné. Čas zaměření není nějak jako excelentní, ale není ani nějaký tragický, přesnost, dejme tomu, ale prostě ta penetrace na tom všechno padá. A ono až teprve s těmi goldy něco jste schopni. Takže je to skutečně smutný pohled pak na tohleto TDčko se základním dělem. Ale vy se tedy potřebujete dostat na to top dělo, na tu 128 mm, proto říkám ale, pak se hodně věcí změní. Ale ještě než se na to dělo dostanete, tak poslouchejte správně. Vy budete potřebovat 58 000 expů. Ano, je to tak. Vy budete potřebovat 58 000 naspořených expů, abyste se dostali a otevřeli si tohleto dělo a mohli si ho koupit. To je naprosto brutální. Pak tuším na Borsiga vám bude stačit už další 68 000 a máte jej. 58 000 expů na tohleto dělo a na to budete spořit těch 58 000 expů s tímto dělem. S tou 105. No, řeknu vám, je to skutečně očistec. To si myslím, že každý, kdo s tímhle tankem, no s tímhle TDčkem hrál a hrál se základním dělem, takže je to očistec. Navíc právě problém je ten počet expů. Málo kdo si může dovolit dát prostě 58 000 expů volných, respektive 58 000 expů si někdo může dát, si někdo může dovolit dát a koupit si a otevřít si tohleto topové dělo. Takže většina lidí to samozřejmě expí a buď to tam háže goldy, a stojí to neskutečné peníze, nebo to prostě hraje s tou APčkou municí a to je naprosto utrpení. Dobrá, tak už jste pochopili, že to je tragédie s tímhle tankem v tomhletom ohledu, ale zároveň musím říct, že jakmile se otevřete to topové dělo, mimochodem devítkové, tak máte svým způsobem brutální stroj. Skutečně brutální stroj. Sice rychlost střelby 4.35, to znamená střílíte jednou za, já nevím, 13 vteřin, 13.20. To není nic moc, ale průměrná průbojnost 231, to už stačí na velkou část tanků, které potkáte, a průměrné poškození 490, to je naprostá paráda. Čas zaměření není nejmenší, ale dá se to s tím.
Ale všimněte si, nemáte goldy. Nemáte goldy. Máte prostě APčka a Hčka. Ale Hčka dávají také slušné za 630 na artilérie nebo na nějaké Hellcaty a tohle, to je velmi hezké. No a musím říct, že málo který tank, jestli vůbec nějaký, zatím co jsem hrál ve vodku, se tak radikálně změní jako právě Sturer Emil tím, že jej osadíte topovým dělem. Najednou se z tohohle TDčka stává postrach soupeřů. Bude to něco jako když hrajete a máte proti sobě třeba ISU 152, tak vidíte, jak třeba tři tanky se bojí vyjet poza rohu, aby je Isuna netrefila. Ona sice pak nabíjí strašně dlouho, takže jí tři tanky úplně bez problémů udolají, každý si vystřelí pomalu třikrát než ona a úplně totálně nic zničí, ale každý se bojí vyjet a schytat tu první ránu. Tak tohleto budete zažívat i u Emila, případně když to budou nějací nepřátelé, kteří nebudou znalí věci, tak samozřejmě jim dáte za 500 a skončí nebo téměř skončí. A takže najednou se z tohohle TDčka stává velmi zábavný tank a hlavně se to projeví i na vašich výsledcích, a to docela radikálně. Protože zatímco do té doby jste byli, pokud tedy jste nepoužili nějak goldy, takové flusátko, často uslyšíte, že prostě kritický zásah bez damage a podobné vtipy. Ale jakmile máte topové dělo, tak vy vystřelíte třeba 4x, 5x, 6x za bitvu, 6x z toho 5x penetrujete a máte rázem nastříleno třeba 2400, 2300 damage. A jste prostě mezi prvními třemi, ale spíš mezi prvními dvěma tanky, co se týče rozdané damage, někdy samozřejmě i první. Takže skutečně pak ty výsledky jdou nahoru a pak i win rate jde nahoru tohle tanku. Já jsem se s ním plácal někde kolem 45% dlouhou dobu. Jakmile jsem osadil topové dělo, tak začalo se vyhrávat a pak už jsem dokonce přemýšlel, že bych si tenhle tank nechal. Takže až taková je to změna, jakmile, když vydržíte a doexpíte to na to top dělo, tak máte skutečně velmi dobrý stroj. No a když jsme u toho děla, tak si samozřejmě musíme říct, že odměr do stran je celkem bídný, ale co je dobré, tak je deprese toho děla. Vy parádně sklopíte to dělo, skutečně až pomalu tady na tenhle ten plech. Vyloženě skoro rijete kanonem do země. Až tak je to prostě perfektní s depresí tohohle děla, takže není problém najet si na kopeček a nebo téměř na kopeček a spoza kopečku pěkně solit vaše nepřátelé. To jde naprosto, naprosto famozně a to opravdu zdobí tenhle ten tank. Jinak co se týče vybavení, tak mám tady malou sadu nářadí, hasičák a lékárničku. No ale jak jsme si říkali, tohle je papír, takže stačí jedna rána, ideálně hečkem a máte zrušené moduly a posádku a tak, takže je to spíš pro dobrý pocit, ale je to skutečně na vás, ale přece jenom ta sada nářadí hodí se, když vám třeba někdo zruší dělo, protože vy potřebujete mít dělo, které je naprosto funkční, máte je přesné a tak dále, takže to se hodí, případně když vás někdo detrkne a potřebovali byste zajet někam právě z toho kopečku někam dolů, tak to se také hodí. No a co se týče potřebních doplňků, tak doporučuji maskovačku, binokuláry, najednou máte dohled 500, no a dál už je to na vás, samozřejmě hodí se z hlediska toho nabíjení určitě nabiják, abyste snížili ten čas nabíjení, případně pohon děla pro rychlejší zaměřování. Taky zvažte právě tu maskovačku a binokuláry právě proto, že do stran
to moc nejde, do stran dělo moc nedáte, ty ten odměn do strany je špatný, takže vy potřebujete se pořád hýbat a samozřejmě zrušíte si binokuláry i maskovačku. Takže tohle zvažte, ale nabiják určitě na snížení času nabíjení. No a jinak, co se týče posádky, tak vidíte to, já tady dávám jako první maskování to prostě u tohohle TDčka, které není zrovna neviditelné, to je potřeba si říct, není to zrovna neviditelné TDčko, žádný Hellcat to rozhodně není, tak potřebujete se lépe maskovat. Dobrá, takže to by bylo vše a podíváme se na zase dvě ukázkové bitvy s tím, že jedna, rovnou ta první je myslím, že s tím základním dílem, se kterým samozřejmě dá se nastřílet, ale nechci říct, že je to spíše výjimkou, ale spíše se vám to nepodaří tak, jak se mi to podařilo v té bitvě, co vám ukážu, ale je to spíš tak, abyste neklesali na mysli a chci vás tak jako těm, kteří budou tenhle tank expit, no tohle TDčko, tak abyste neklesali na mysli s tím základním dělem, že i s tím se občas dá něco nastřílet, ale skutečně až to topové, to ukážeme si v té druhé bitvě, je teprve na úrovni a teprve s ním si užijete tu pravou zábavu. Tak jo, jdeme na to. Jedeme. První bitva je tedy na mapě Fjordy. A tady vidíte, že jsem top tier, takže sedmičková bitka. A mám to základní dělo. Vidíte to, průbojnost 169, poškození 300, 105 mm. Nabijím tedy za 8,43 vteřiny. A vidíte to, mám tady dostatek nábojů. Upozorňuji na to proto, protože až si ukážeme bitvu, možná dvě, s tím topovým dělem, tak tam budete mít strašně málo nábojů. Na to vás rovnou teď upozorňuji a pak si to ještě připomeneme. Tam prostě budete muset střílet velice rozvážně, protože není vůbec neobvyklé, že vystřílíte veškerou munici. Dobrá, ale pojďme se soustředit tady na tuhle bitvu. Podívejte se, jak já jdu pomalu, tím terénem 15, 17, no prostě totální šnek. Takže vy než se někam dostanete, si trošku tady posuneme, tak to trvá. Bohužel tedy. Já ještě tady snížím trošku hlasitost. Tak, tady on to trošku buguje, tam se snažím na to kávečko, ale ono je tam dobře nauhlované. Ale mám poměrně rychle nabito, i když taky žádný zázrak to není, 8,43 vteřiny. A vidíte to, kávečko mě už pozdravilo za 150, naštěstí nemělo tu derpnici, protože kdyby mělo, tak je schopno mě dát za těch třeba 450 a to bych rozhodně nechtěl. Tak, vidíte to, jakýkoliv přesun prostě kamkoliv je prostě problém. Já se tady tak jako blbnu, prostě tady pořádně se ani nevím, co budu dělat. Teď už je jasné, že nám tady nepřátelé přijeli. Já jsem dal té T29 jednou za 300, podruhé jsem dal tomu ARLku. Takže mám už něco nastříleno, tam ještě Lux, no ale to není něco, co bych chtěl potkávat. Tak vidíte to, Lux se sem neprobil, to je taky smutný pohled. Tak, teď už jsem si ho dal. Nastříleno tedy 800, no a tamto kávečko, vidíte to, já se musím pořád tak nějak jako hýbat, zleva, doprava. Ideálně bych chtěl utéct před ním, trošku zrychlím. Protože ještě na druhé straně ta T-34-1 mě trápí a chci pomoct tomu Stuartovi. No. Tak jsem mu dal pozdrav za 292, rychle zajedu, znovu nabiju, pokusím se ho znovu za 307 a vidíte to, o mě za 241, vůbec žádný problém
kdokoliv se na vás podívá, ten vás propálí, takže to opravdu o něčem svědčí. Vy prostě do takovýchto střetů se nemůžete dávat třeba jako s těmi stíhači tanků francouzské linie AC 46, 48 Foch. Ty přece jenom snesou nějaké rány, ale vy prostě ne, vy prostě nemůžete si dovolit vůbec, ale vůbec do těchto čelních soubojů jít. Byť tedy, když už není zbytí, tak samozřejmě prostě musíte váš tým podpořit, tak to se nedá nic dělat. Ale všimněte si, že vlastně já jsem nikam ani pořádně nedojel a i tak 1553 nastříleno, něco jsem pro tým nakonec udělal, ale taky jsem byl už dost podsuchaný, 180 HPček mi zbylo, takže vidíte to, že opravdu propálí vás všechno a to kamkoliv. Vidíte, ta dáme dokonce i pod dělo a vedle děla, takže žádný problém. Pojďme se podívat na tabulku a pak na další bitvu. Tak, dostal jsem třetí třídu a tankistu ostřelovače, tuším, že to je. No, expu bez premia 1422, respektive tady 711, tak aby byl přesný. A to byly vlastně asi bonusy. Každopádně byl jsem z našeho týmu nejlepší, nejvíc expu a hlavně nejvíc damage nastřeleného. Druhá byla artilerie, takže skutečně až KVčko na třetím místě mělo 905. Takže určitě jsem pro tenhle tým něco odvedl a ještě, když se podíváte, vypál jsem teda 23krát, to se vám samozřejmě nemůže ani poštěstit s tím dalším dělem, s tím topovým, to rozhodně ne. Jinak bez odměny za dokončenou misi bych viděl nějakých 627 tisíc expů, takže i něco s tím vyděláte, s tímhle tankem, ale nic zásadního to není. Dobrá, půjdeme se podívat na další bitvu. A druhá bitva je z mapy Tundra. A podíváme se, jak to vypadá pořád se základním dělem, ale jsme v devítkové bitce. Takže pojďme se podívat, jak se to dá zahrát i s tímto dělem, byť skutečně mějte na mysli nebo na paměti to, co jsem říkal, že je to výjimka. Teď jsem tam napálil něco za 271, si toho kometa, to VZ-ko tuším. Ale už jsem dostal pozdrav od IS-8 za 393, to skutečně nepotěší. No nicméně jedu dál, drze do nějaké pozice. Příliš už nevěřím na ty A1, B1, kde se dřív kempilo. Tak, IS-8 ode mě dostala. Za 321. A potřebuji si najít ještě blíže, říkám si, devítkové bitce, nemám co ztratit, já tady nejsem nějaký, já tady nejsem top tier, tak na mě to nějakým způsobem nevisí ten výsledek té bitky, naopak jsem tady ve spod, tak pojďme se podívat na to, co by se s tímhle tankem, tedyčkem dalo udělat. Vidíte to skutečně, že drze si tady i najedu absolutně bez skrupulí. Ale tak stav je takový, že je tomu nakloněn, tak proč bych si nezastřílel. Vidíte to, tamhle jsem dal E75 se pěkně za 282, znovu za 291. Ta rychlost nabíjení je poměrně solidní, takže dovoluje vám si takhle tady užívat v podstatě. Tak, E75 si už jsem dal celkem za 888 hezkých, AMX jsem napálil a E75 dodělal. Tak, AMX ještě další ránu, já jsem to tady trošku zrychlil, protože opravdu
ten pohyb s tímhle tím terečkem je ukrutně pomalý. Tak. Ještě to Amixo. Už on asi nestihnu dodělat. A ještě bych si rád jednou vystřelil. Snad se mi to povede. Vidíte, to je takový ten drzý styl, že se nakonec v tomto směru vyplatilo, no ale málo kdy to tak je. Častokrát jste samozřejmě zničeni okamžitě, protože v těch devítkových bitkách většina tanků má dvojnásobek HPček než vy. Takže to je opravdu bez šance. Tak, a teď už je poslední nepřítel. Dobrá, podívejme se na to. 2037 damage, v sedmičkové bitce. V devítkové bitce to není úplně katastrofální. Podíváme se na tabulku, jak jsem tam dopadl. Takže tankista první třídy, jinak nic. Co se týče damage, vidíte to, tak byl jsem nějaký třetí v pořadí po MX 50-120 a po M103. Takže expu 955 základních, to je solidní. No a vystřelil jsem tedy celkem 11krát. A nic dalšího zajímavého tady na tomhletom nevidím. Tak máme tu třetí bitvu a já se tedy omlouvám. Říkal jsem, že ukážu bitvu s tím top dělem, ale není tomu tak. Já nemůžu nějakým způsobem ten replay nebo ty dva, tři replay, co jsem si určitě vím, že uchovával, tak je nějak nemohu nalézt, takže si ukážeme po třetí se základním dělem bitvu, ale tady to bude trošičku jinak. Je to tedy murovanka, vidíte, jsem low tier, ale ukáži tady tu depresi děla skvělou. Ono, když se podíváte už takhle, tak ze strany, podívejte, jak já to dělo sklopím. Naprosto famózně. No a tady šance na výhru jsou celkem vyrovnané. Já to ještě trošičku posunu, až se tady konečně začne něco podstatného dít. Vidíte to ale parádně. Vždycky vykukuji jenom kou. Podívejte na tu skvělou depresi děla. To je naprosto parádní. Když se podíváte, jak já, teď už to není vidět, ale před chvilkou ještě perfektně bylo vidět, jak tam vykukuje jenom ten vršek. Tak, ale já jsem se rozhodl, že je nás tady poměrně dost před tím lesíkem. To je úplně příšerné, když tohle to se stane. Nikdo hlavně nejede spotovat, až tady, teď to VKčko se rozhodlo, že by mohlo zaspotovat. Pořád to buguje, to mě tady štve. No nicméně, posuneme se a tamhle už bohužel Emila někdo oddělal, ještě přede mnou. Tak, teď se podíváme. Teď už konečně VKčko tam někoho naspotovalo. Ale jinak podívejte se, jak dlouho to zaměřuje. Tak, teď tedy za 314 to koupila, to je 32. Ještě ho stihnu jednou. Ne, bohužel. No nicméně, já se za chvilku tuším rozhodnu, že se podívám na tu jedničkou, dvojkou linii a podpořím tam spojence, protože tady zaprvé už se naši rozjeli, takže nebude potřeba to tady nějak podpořit, ale naopak vidíte to, tři nebo dva nám kepují, takže je potřeba spěchat. Respektive spěchat, když to nebudu zrychlovat, tak jste mohli vidět tak já si to tam štráduji těch 15, 16, 17, prostě víc to tím terénem nejde, jinak mám 100% posádku a tak dále všechno a k ničemu mi to nebylo. Tak, podíváme se tedy na základnu, nebo k základně, a já právě chci ukázat
tu depresi dělá, která je opravdu perfektní. Tady je takový ten kopeček. Vidíte to? To je super, prostě já vykukuji jenom pak tím dělem a tím turetem, tím předkem strašně málo. A ještě teda za křovíčkem, podívám se, koho bych mohl trefit. Tam jsem tu KV4 dignul, to není nic neobvyklého. Zkusím to ještě jednou na PS3. Také ne, vidíte to, ta penetrace je naprosto nedostatečná, ale sklopení děla je perfektní. No, nicméně, 8-5 pořád ještě není nic rozhodnuto, oni jsou tam dost nepřátelé za tím kopečkem. Tak, trošku si drze, až vyjíždím, ale věřím si, že vidím, že soupeři se mi nevěnují, což je vždycky základ úspěchu. Tak, Tiger za 313, ono skutečně dává to jakoby solidní rány, ale musíte probít a 169 pene, to je prostě naprostá bída. Tak, Tigra už kdo dělal, T29 ze strany, to je lahůdka za 320. Pořád nám kepují. Tak, za 285 T29, za chvilku mám nabito. Nevšímají si mě nepřátelé, takže T29 vyřízená, hotovo. No a 12-5 už budou jenom dočišťovací práce. Pořád Tigr, IS-3, IS-ko, nikdo si mě nevšímá, to je ideální stav pro vás. No, teď už tam zbývá jenom IS-3, to se obávám, že na tu nebudu mít střelu. Tam to už bude asi brzo u konce a nestihnu tam ani dojet. Ještě nám jednoho oddělala VKčko, ale už s ním bude asi brzo konec. Tak, hotovo. No, nebylo to, tenhle ten replay nebyl nějak moc hodnotný, prostě co do nějakého výkonu, vidíte to 1585 damage nastřeleného, nic zavratného, ale svoji práci si Emil odved a s tím stockdělem viděli jste prostě časté dingání, to prostě bude, když nebudete používat goldy. Dobrá, tak podíváme se ještě na tabulku a uzavřeme to. Tak, dostal jsem třetí tankistu třetí třídy a myslím mistr dělostřelec, jestli to vidím správně. A celkem tedy 1585 nastříleného damage, takže čtvrtý v pořadí, což není nějaká katastrofa na to, že to bylo stock dělo, ale skutečně musíte být postaveni, kdy se vám jak si soupeři natočí tak správně, abyste je penetrovali, jinak je to velmi, velmi špatné. Tak a nakonec vidíte to, 10x jsem vystřelil, 7 přímých zásahů, celkem přesné to dělo je, já jsem ještě tam dost zahaluzil, ještě to IMXu jsem tam na začátku netrefil, takže tak, jinak 20 000 výdělku, také slušné. Trochu mě mrzí, že nemám tu žádný ten replay stop dělem, tam by skutečně bylo vidět, jaký je rozdíl mezi tankem, nebo tímto tedečkem se stop dělem a s tím top dělem. To je naprosto, naprosto diametrální rozdíl. Sám jsem zvědav, jestli někde u nějakého tanku uvidím takovýto rozdíl, protože to je skutečně neporovnatelné. Závěrem, vy jste papír, pomalý, artilerie a náboje jsou pro vás ideální pro smrt, takže určitě tenhle ten tank s top dělem a pak se jej zbavit a jít na Borsiga. Tak jo, já doufám, že se vám recenze líbila. Pokud pro vás byla také užitečná, budu rád, když dáte like, případně odběr, mějte se, já jsem Super Kravaťák.